možné pěstovat zemědělské plodiny a zároveň zlepšovat kvalitu půdy? Může být zemědělská produkce různorodá, ekonomicky životaschopná a přitom ještě podporovat biodiverzitu? Nejen nad tím se zamyslíme spolu se zemědělci, vědci a s dalšími experty z Česka i ze zahraničí. Audiosérii vás provede Lenka Ernbergerová z Českého spolku pro agrolesnictví. Ahoj Honzo, já tady dneska vítám pana Jana Végera, který pracuje ve Výzkumném ústavu pro krajinu v Průhonicích, kde vede odbor fytoenergetiky. A také se dlouhodobě věnuje problematice pěstování rychle rostoucích dřevin. A navíc je také jeden ze zakladatelů Českého spolku pro agrolesnictví a propagátorem rychle rostoucích dřevin v agrolesnických systémech. Takže já tě tady dneska zdravím. Ahoj Lenko. A hnedka bych se zeptala na první otázku, a to, jaká byla vlastně tvoje cesta k rychle rostoucím dřevinám? Díky za tuto otázku, rád na ní zodpovím, ale předtím bych ještě zkusil rozšířit to úvodní slovo o to, že se vlastně nezabýváme jenom rychle rostoucíma dřevinama, ale náš ústav, který se dřív jmenoval Silva Taruky pro krajinu a okrasné zahradnictví, dneska tedy nově Výzkumný ústav pro krajinu, se vlastně více než 100 let zabývá výzkumem dřevin v krajině. Nejenom rychle rostoucích, ale všech typů, všech druhů dřevin pro okrasné využití v městském prostředí, v zemědělských produkčních systémech, a rychle rostoucí dřeviny jsou takovou zvláštní skupinou dřevin, které se tady věnujeme řádově, řekněme 20-30 let. A to využití v agrolesnictví není zase jenom o těch rychle rostoucích dřevinách, ale i o těch zkušenostech, které se tady za těch 100 let nashromáždily soustřeďováním sortimentu našich domácích druhů pro různá využití. Máme tady obrovskou sbírku třeba památných stromů lip u nás, takže je tady prostě kam šáhnout v znalostech a zkušenostech, které rádi uplatňujeme i v tom agrolesnictví. Takže to jenom k tomu úvodu. A možná těm rychle rostoucím dřevinám taky jedno zpestření. Oni jsou velmi flexibilní, a když se řekne jenom rychle rostoucí dřeviny, ještě potřeba dodat, jakou formou se pěstují. A jedna z forem v agrolesnictví je vlastně pěstování na kmeny, vlastně v dlouhém obmítí, to by znamenalo u rychle rostoucích dřevin třeba 20-30 let. A druhá forma je takzvané výmlatkové pěstování, kdy sklízíme ty dřeviny rychle rostoucí, které se k tomu hodí, třeba v období 3-6 let, řekněme zemědělskou mechanizací, a to je prostě, česky se to nejčastěji říká kopicování tomuto způsobu pěstování, a my se jako věnujeme v tom oddělení fytoenergetiky nejvíc tomuto výmlatkovému pěstování. Takže tom, jak ti budu odpovídat teď dál, občas budu mluvit o tom výmlatkovém pěstování a tam, kde to bude třeba o tom agrolesnickém kmenovém pěstování. Jo, takže k té otázce, kterou si položila, já mám takový zvyk vždycky se trošku rozpovídat do šířky, tak mě když tak usměrňuj, ale jaká byla cesta k tomu pěstování rychle rostoucích dřevin, tak to bylo přes lidi. Jsem prostě měl štěstí, že jsem se setkal nějak na svých studiích s různými odborníky, kteří mě vedli potom, nebo já jsem je následoval třeba v té odbornosti až tady do našeho výzkumáku. První z nich byl inženýr Kaňák, který je známý třeba v západních Čechách jako zakladatel velkého borovicového arboreta Sofronka v Plzni. A potom asi inženýr Motl, který vlastně zakladatel topolařiny u nás v České republice, působil dříve v Uherském Hradišti ve výzkumné stanici a u nás pracoval jako důchodce a právě topoly pro využití v krajině tady založil a udělal tady jednu zajímavou publikaci právě o rajonizaci rychle rostoucích dřevin a topolů zvlášť v Čechách. Takže asi ty setkání s těma dvěma lidma a potom asi to byla i mezinárodní konference, při kterých jsem se měl možnost v 90. letech seznámit právě s tím výmlatkovým pěstováním, které mělo tradici spíš v té západní Evropě, v Irsku, v Anglii, a jako téma se objevilo s zájmem o obnovitelné zdroje energie, biomasu v období teda 90. let, kdy byl zájem, a předpokládám, že pořád je zájem o obnovitelné zdroje. Takže tohle byly takový 3 podněty, 2 odborníci a potom mezinárodní kontext, který mě k tomu dovedl. A já jsem potom měl to štěstí, že tady na ústavu byl zájem o to i založit to jako oddělení samostatné, takže od té doby, od nějakého roku
já nevím, 99, myslím, že oficiálně jsme vznikli, tak potom máme oddělení fytoenergetiky, které pokrývá různá témata, ale právě pěstování rychle rostoucích dřevin výmlatkovým způsobem je jedním z těch nosných. A tam se tomu věnujeme z různých hledisek, což asi probereme v dalších otázkách. No, takže předpokládám, že děláte různé studie, výzkumy ohledně rychle rostoucích dřevin, věnujete se této problematice již delší dobu. Patří tedy rychle rostoucí dřeviny do české krajiny? Já si myslím, že určitě patří jako součást všech ostatních dřevin. V naší krajině ubyly dřeviny v obrovském množství, ty důvody jsou různé a speciálně bych řekl ve východní Evropě, tam, kde proběhla kolektivizace, se v kombinaci potom vlastně s rozvojem intenzivního zemědělství po vstupu do Evropské unie přihodilo, že opravdu jsme z krajiny vytlačili mnoho prvků trvalé zeleně, ať už to byly meze, větrolamy, různé sady a různé kombinované systémy dřevin se zemědělstvím, takže u nás určitě my máme jednu z nejchudších krajin z hlediska zastoupení dřevin v ní a zároveň máme jedny z největších lánů, bych řekl, možná bychom se nemuseli stydět rovnou říct, že máme největší lány v Evropě z hlediska statistiky a rozlohy farem, což potom v kombinaci s dopady klimatických změn, což jsou u nás zejména projevy typu přívalové srážky, dlouhodobě sucha, tak potom ty velké rozlohy vedou k takovým jako extrémům, jako jsou erozní události nebo velké kolísání ve výnosu těch plodin, když jsou ty podmínky v tom roce nepříznivé. Takže určitě rychle rostoucí dřeviny do naší krajiny patří, stejně tak jako ostatní, ale proč by tam měly patřit trochu více? Bych zdůraznil právě tu jejich rychlost. Oni jsou schopní na rozdíl od jiných dřevin tu svoji funkci, ať už je, řekněme, mimoprodukční nebo produkční, dosáhnout rychleji. To znamená, pokud někde potřebujeme tu situaci řešit trošku rychleji, třeba řekněme v horizontu 5-10 let, tak bych preferoval právě použití těch rychle rostoucích dřevin a v jejich následování třeba by mohly být dosazovány, doplňovány nebo současně vysazovány i s dřevinami, které jsou dlouhověké a ty potom dosáhnou třeba těch efektů později. Ale pokud chceme někde rychle zlepšit například průchodnost krajiny pro zvěř, snížit erozi na prudkých svazích, zlepšit tepelný režim toho pozemku nebo něčeho takového, tak rychle rostoucí dřeviny vám to umožní ještě za vašeho života, kdybych to takhle řekl. Uh-huh. Ty seš mnohem mladší než já, ale já dneska, kdybych měl vysadit nějakou dřevinu, tak většinou se nedožiju jejího dospělého věku, ale s topolem bych to ještě stihnul. Takže když já si teď vysadím topol, tak za 10 let už můžu se jít podívat, jak mi chladí krajinu, jak mi tam prostě stíní třeba nějaké porosty brambor nebo něco takové a je to na užitek. Takže z důvodu té rychlosti, tam, kde je to potřeba obzvláště, tak ty rychle rostoucí dřeviny se do té krajiny hodily ještě možná více, než třeba nějaké dlouhověké, jako jsou třeba duby nebo některé ovocné druhy. A myslíš, že v tomhle smyslu by se daly použít i jako nějaký takový přípravný porost? Pokud chci rychle začít, rychle tam dostat ty ekologické funkce nebo environmentální? Určitě. A dosazují postupně ty dlouhověké Určitě dřeviny? Není to moc jednoduchý. Oba dva jsme lesáci, takže víme, že kombinované smíšené porosty není jednoduchý založit, ale určitě by to šlo a je to trošku složitější než prostě monokulturní porost, kde ti to roste všechno stejně. Ale určitě bych to takhle přesně řekl. Mohla by to být přípravná dřevina toho třeba větrolamu, aby to dosáhl rychle a podsazený potom něčím, co tam potom bude 100 let. Protože zase nevýhodou, teda kdybych to takhle řekl, rychle rostoucí dřeviny nejsou dlouhověké. To znamená, do 20-30 let oni ti sami začnou usychat, nebo některé druhy topolů třeba 80 klidně, jo? Ale prostě můžou ti začít usychat dřív a dali by se obnovit znova rychle rostoucíma dřevinami, ale pokud chceš to mít jako neprodukční porost, tak mít to podsazený nějakýma dubama nebo sesazený, tak by to mohlo být docela zajímavý. Chtělo by to nějaký výchovný zásahy mít a to už je, možná se dostáváme k tématu vlastně, jak by se mohly různé profese uplatnit v pěstování dřevin. A myslím, že tady lesáci nebo zahradníci by mohly být specializace, které by v takovýchhle případech měly mít na starosti péči o takovéhle výsadby, aby, řekněme, ty topoly neutlačily potom, že jo, vitalitou svojí tu
cílovou dřevinu a kdyby se mělo do toho zasahovat arboristickýma zásama, prořezávkama nebo kopicováním. Ale to doufám, že na vašich školách, na Mendelu, na ČZU vyučujete tyhle předměty a vlastně někteří z absolventů by nemuseli skončit jenom jako forstové nebo vedoucí lesních závodů, ale třeba i jako arboristi, kteří se budou v mnoha agrolesnických výsadbách potom uplatňovat jako odborníci a umožnit právě tyhle ty složitější kombinace různě rychle rostoucích dřevin nebo i různě produkčních. Máš pravdu, že doba se mění a i obory by měly reflektovat tady tyto změny. Ale myslím, že jsem si všimnul na poslední návštěvě u vás, že tam arboristiku máte jako na téma. Takže možná je zatáhnout i do nějakých agrolesnických výsadeb. My tady máme právě řadu lip seřezanou v různých letech a vidíme, jak vlastně i ty koruny nebo ty listy různě rychle dozrávají. Takže tam je spousta věcí, které je potřeba se u toho naučit pro ty řezy a určitě to bude zajímavý potom obor. Já doufám, že se to samozřejmě rozvine agrolesnictví a že tam teda zaměstnání nějaké nebo využití těch znalostí bude. No. A já se ještě vrátím k těm rychle rostoucím dřevinám. Oni zaraz budí takové kontroverzní reakce jejich pěstování, jednak protože mnoho z nich je introdukovaných a jednak pro jejich rychlost růstu, že by právě mohli utlačovat jiné druhy, tak jak... Tak to jsou dvě otázky. Ta první je ta nepůvodnost, že jo, tak to se týká všech dřevin. Jo. To vlastně v tom seznamu agrolesnických dřevin je, myslím, 5 nepůvodních druhů a jenom jeden je jakoby rychle rostoucí, tam je topol kanadský, jestli se nepletu, a ten je dokonce zakázaný, ale pak jsou tam jiný. Takže u všech těch druhů platí u nás podle zákona 114 o ochraně přírody a krajiny, paragraf, myslím, že je to 4 a 5, kde je vlastně podmíněno pěstování těchto nepůvodních druhů souhlasem místního orgánu ochrany přírody, který by měl zvážit na ORPčku s rozšířenou pravomocí, případně odvolání potom ke krajskému odboru, tak ten by měl vlastně posoudit ty místní rizika, která by s pěstováním těchto nepůvodních druhů byla. V případě těch rychle rostoucích dřevin tady musím, nechci říct pochválit, jako situaci v České republice, kde se podařilo najít takovou balanci mezi ochranou přírody a zájemci o pěstování nepůvodních druhů v tom, že vlastně hledáme, kde ty rizika opravdu jsou odborně a potom navrhujeme možnosti toho pěstování s takzvanou minimalizací rizik pro ochranu přírody a krajiny. Abych byl konkrétnější, co to znamená, tak třeba v případě pěstování těch rychle rostoucích dřevin výmlatkovým způsobem jedno z těch omezení je délka obmítí. Protože když to sklidíš po 5 letech, tak možnost kvetení těchto druhů je relativně malé a tím pádem i riziko, že by se z toho semena šířily někam do okolí, je velmi nízké. Jo? Takže tam délka toho obmítí není nekonečná pro to výmlatkové pěstování, ale je daná třeba 5, 7, 10 let právě podle druhů a rizik. Další omezení je třeba, že se nedoporučuje pěstovat tyhle plantáže nepůvodních topolů blízko rezervací topolu černého, s kterým by se mohli křížit. Takže to jsou jenom příklady těch minimalizací rizik a to by vlastně měl posoudit ten místní orgán ochrany přírody. Je tam taky aspekt třeba, že jsou chráněné některé stanoviště, jako jsou nivy, údolní a tak dále. A to prostě ví ten místní orgán, protože každá ta situace je jiná. A musím říct, že po těch létech tohoto dialogu s ochranou přírody už dneska ty místní orgány ochrany přírody celkem standardně povolují pěstování třeba toho japonského topolu, ten se pěstuje takzvaný japonský topol, kříženec topolu černého a Maximovičova, J105 má taky číslo ten klon, tak to povolují celkem standardně, výjimečně, pokud je to opravdu někde nějaké lokalitě, která je třeba připravená jako pro ochranu nebo je blízko rezervace, tak to nepovolí, ale řekl bych, že to je 1 ze 100 těch případů. Takže tam se podařilo dospět k tomuhle stavu a věřím tomu, že jako i v tom agrolesnictví, kde je to nová věc, ještě tam není úplně zaběhlý způsob, jak budou povolovat třeba pěstování topolů, se najde nějaký rozumný pravidla, aby ty rizika byly minimální, umožnilo se pěstování těch rychlostoucích druhů a zároveň tam nevytvářeli jsme prostě precedens tomu, že potom třeba nějaká vzácná rezervace topolu černého nebo jiného druhu, která by tím mohla být ohrožena, potom bude tím prostě nějakým způsobem oslabena tam ten důvod té ochrany přírody. Jo. Takže já nevím, jestli jsem ti zodpověděl tu otázku, ale prostě u těch introdukovaných druhů je potřeba se řídit těmi stávající pravidly
A zároveň bych ještě teda nabídnul takovou možnost, že pokud by někdo měl nějaké třeba pochybnosti o pěstování těch rychle, ať se na nás obrátí a my můžeme tu věc i posoudit speciálně pod Ministerstvem životního prostředí. A dám příklad třeba, že teď testujeme nějaké druhy pavlovný u nás, které by měly mít nižší riziko invazního šíření. Takže kdyby to někoho zajímalo hlouběji nebo nějaký zájem, tak ať se na nás obrátí a zkusíme to prostě individuálně posoudit, jestli prostě to jejich pěstování by bylo nějaké riziko, nebo třeba by se dal na nějaký rozumný, třeba i výzkumný pohled, nebo nějaký test, kterým by se to jako ověřilo. Dobře, super. No a když se teda teď přehoupneme k agrolesnictví, tak jak to je s rychle rostoucími dřevinami a agrolesnictvím? Jsou tady nějaká obecná doporučení nebo příklady, jak ty rychle rostoucí dřeviny včlenit do agrolesnických systémů? V agrolesnických systémech je možné pěstovat ty rychle rostoucí dřeviny pouze tím kmenovým způsobem. To výmlatkové pěstování, tak jak se to pěstuje třeba v těch plantážích, to umožněno nebylo. Takže vlastně ty dřeviny rychle rostoucí můžou tvořit složku těch 100 kusů na hektar. No a když bychom se bavili obecně, nebyli bychom jako limitovaní dotací, nebo můžeš vlastně tak říct, jak je to? Rozdělit. Zkusím rozdělit. Jo? Z našich vlastně sledování přínosů dřevin v zemědělské krajině se ukazuje, že větší počet dřevin na hektar má větší přínosy pro biodiverzitu, pro chlazení krajiny, pro protierozní funkce. Takže z našeho hlediska obecného by bylo lepší na těch zemědělských pozemcích mít i těch dřevin víc, než je dneska to opatření dotační 100 kusů na hektar. Takže my jsme sami navrhli třeba, že by se místo jednořádků pěstovaly i třířádky výmlatkově. A máme zkušenosti, že třeba protierozně tyhle ty víceřádky fungují lépe než ty jednořádky. Ale ten, kdo by to takhle chtěl zkusit, nemůže použít tu poměrně dobrou dotaci, musel by si to udělat sám, jako řekněme úzký pás výmlatkové plantáže, kterou by si rozdělil třeba ten prudký svah na 3 části a mohl by si to potom sklízet jako na energetickou štěpku. Samozřejmě tam je vzít úvahu v to, jestli prostě na tak prudkém svahu může jezdit traktorem, kombajnem a tak dále. To už jsou potom věci, které musí posoudit ten člověk sám. A pokud bychom chtěli jít tou cestou využití rychle rostoucí dřevin pod opatřením, které je dotační, tak je vlastně možné ty rychle rostoucí dřeviny dát jako jednu z těch lesních dřevin. To znamená, my tady třeba máme založený půlhektarový porost. Jsem chtěl pozvat i ty zájemce se k nám přijít podívat. Máme tady 2 experimentální porosty. Jeden ten, který jsem popsal, ten výmlatkový pás. Ale máme tady i pod dotací přesně založený systém a tam jsme se pokusili nakombinovat si právě lesní rychle rostoucí dřeviny, takže máme vrby a topoly v jednom řádku a pak máme rychle rostoucí ovocné dřeviny. Máme tam ořešák s třešní. My jsme výzkumníci, nedoporučuji každému dělat, prostě my máme tam máme 10 druhů dřevin na půl hektaru, ale prostě tyhle kombinace jsme zkusili a věřím tomu, že tyhle kombinace budou fungovat a máme taky tu myšlenku, kterou si vlastně naznačila na začátku, že bychom potom ty rychle rostoucí dřeviny vyřízli a nechali ty ovocní stromy růst jako tu hlavní dřevinu a uvidíme, jak to půjde dál. Jo? Není to tak, že bychom už věděli, že to půjde dobře, ale podle mě se to určitě takhle dá nakombinovat. A věříme tomu, že ty rychle rostoucí dřeviny prostě rychlejc vyrostou, rychlejc zmírnějí proudění větru, snížejí ohřívání krajiny a tak dále. Takže zase možná se vracím k té původní názoru, že rychle rostoucí dřeviny v té krajině rychlejc spustějí ty mimoprodukční funkce, než třeba nějaká, dub, který prostě po té výsadbě chvilku sedí a trvá mu opravdu prvních 5-10 let, než se rozjede a pak teda ukáže, co je v něm, ale v té době už ten topol třeba už může být na kácení. No a kdyby se ty výmatkové dřeviny použily, jak říkáš, jako takový přípravný porost v tom agrolesnictví, jak pak zamezíte jejich výmatkovosti, pokud je vyříznu a už tam nechat třeba jenom ty cenné dřeviny? Teď si mě trošku jako nachytala nepřipravenýho, protože ti neodpovím úplně jako jednoznačně. Já si myslím, že jedna z možností je to obmítí prostě dělat často. Řezat to opravdu třeba každý druhý rok, ale z naší zkušenosti je, že ty druhy, které my jsme vybrali pro to výmlatkové pěstování,
takhle vydržejí třeba 10-15 let. Jo, když se to řeší každý rok, tak je to vlastně taková matečnice. Tak to takový nápad řeknu. Ty to převedeš na to výmlatkové pěstování, bude to vrba, bude to košíkářská vrba a ty budeš mít 10 let výborný zdroj prutů na košíkaření. Jo? Nebo to necháš na 2-3 letý obmítí, tam ti budou kvíst ty vrby. Vrby často kvetou jako první na jaře a můžeš to používat na včelí pastvu. Jo? Ještě rozmýšlím, co dalšího. Kdybys to chtěla opravdu jako zrušit, tak myslím si, že jedna taková metoda je samozřejmě chemie. Že by se ty pařezy třeba natřely nějakou chemií, povolenou samozřejmě, nevím, co bude v té době, kdy se to bude dělat, to prostě utlumit to chemicky. A teď mě ještě napadá i další možnost pastva. Když jsem se bavil se zemědělcema, jak se budou zbavovat těchto plantáží, tak oni řekli, no tak my to na poslední seřízneme a pustíme do toho ovce. A prostě necháme tam pást ovce. Tak jestli by se třeba pod těma stromama nedali na těch výmlacích pást ovce, který to rádi okoušou. Já jsem nedávno někde řekl, že agrolesnictví má obrovský inovační potenciál, protože tam spousta věcí, které ještě může někdo domyslet a udělat si podle svého. A tady bych teda nechal na těch dalších agrolesnicích, ať to domyslej. Jo? To, co jsem tady řekl já, to, co jsem tady řekl já, ať berou jako jednu z možností. A já jsem si téměř jistý, že zemědělec, který zná svoje zvířata, bude vědět, jak s tím lesím nějak naložit dál. Jo? Další věc, co mě napadla, teď frčejí třeba ty živý stavby. Prodávají se v Bauhausu takový drahý rohože, který někdo uplete, někde to přivezou z Thajska, nějakou dětskou práci na to využili. Jo? Jsou tady české firmy, které vyrábějí. Jo? Jestli by si ty pruty jednoletý, 2-3letý pruty jsou krásný na ty živý stavby. Jo? My tady máme takový tunel udělaný z vrb a to byly 2letý, 3letý pruty. Takže zkusit to prostě vymyslet a je to práce všecko. Jo? To znamená, jestli ten zemědělec by na to měl čas, ale taková ta jedna z těch vizí toho agrolesnictví u nás je, že ten pozemek zůstane pronajatý a ty pásy si nechá ten majitel pozemku, který zemědělsky nehospodaří. A ten by si to třeba mohl udělat, ty pásy by byly jenom jako pod ním, že jo, nebo najatý, ty si nechal, ty by nenajímal, a že by si třeba on udělal, že by dodával prostě ty pruty na nějaký trhy nebo něco takového. Jo? Nechme prostě agrolesníky a zemědělce domyslet, co s tím dál. Já jsem si téměř jistý, že tak, jak znám některý zemědělce, tak určitě už vědí, co by s tím chtěli dělat. A ještě bych se chtěla zeptat, pokud mám teda pásy těch rychle rostoucích dřevin, a nebudeme se teďka bavit o dotaci, spíš tak obecně, jaká je nejvhodnější šířka těch pásů? My jsme navrhli takovej... Rozestup, lépe řečeno. Jo, rozestup bych řekl, že by se zachoval stejný, jako je u výmlatkových plantáží, takový klasický spon je 2 metry od sebe, půl metru v řádku. Jo, to znamená ta hustota a šířka toho pásu takhle vychází, že by třeba toho našeho třířádku byla 6 metrů široká. Jo. Samozřejmě otázka, kolik ten zemědělec chce z toho hektaru těm dřevinám dát. My když jsme dali tyhle trojřádky 3krát na tom svahu, což vyšlo řádově asi 25 metrů mezi nima orný půdy, což na tom svahu kolem 70% by mělo na výrazné snížení eroze stačit, tak to zabralo 16% toho pozemku, toho zemědělce. Jo. 3 pásy, 6 metrů široký, na 1 hektaru zabralo asi 16. Rozestup mezi těmi pásy 25 metrů. Ten plodinový pás byl asi 25. Jo? Tohle byl návrh, který my jsme dali, který nám pomohli spočítat odborníci na erozi. Při sklonu kolem 7-9% by takhle krátký plodinový pásy měly snížit erozi při stoletých srážkách v podstatě na nulu. Jo, že by tam vlastně neměly být, když se teda přihodí stoletá srážka, ten přívalový déšť, který tady prostě jednou za rok třeba, tak by to mělo tu erozi zastavit. A pak tou orbou, která by se měla dělat teda proti svahu, tak by se ta půda mohla i vracet zpátky. Ona se trošku nahrne na ty, jo, zastaví se v těch pásech, ale orbou by se dala potom vracet jako zpátky. No, ne úplně nahoru, ale prostě, že by se takhle dala udržet a neodnášela by se. No. Vy jste vlastně tento datum došli díky těm zkouškám, zadešťovacím zkouškám. Jasně. My jsme tady měli několik těch zadešťovacích zkoušek, ještě jsme to nějak veřejně nepublikovali, ale máme nějaké příspěvky třeba z konferencí, kde jsme to ukazovali a tam se opravdu ukazuje, a teď musím popravdě říct, že největší příspěvek té protierozní funkci je změna toho hospodaření na vrstevnicový.
jakmile se začne na tom svahu orat vrstevnicově a pak samozřejmě šířka toho pásu. Ty dřeviny začnou přispívat v té protierozní funkci, až když trochu narostou. A tam možná právě ta rychlost toho nárůstu je taky důležitá, že prostě malý keře toho deště zachytějí míň a větší keře víc. Jo. Takže tam ty zadešťovací zkoušky tohleto potvrdily jako plně evidentně, tam opravdu to funguje perfektně. Vidíme, že výhodnost se potvrdila už teď po pár letech, zvlášť teda ta protierozní. Takže pokud bych byla zemědělec, který si chce agrolesnický systém s rychle rostoucími dřevinami založit, čím bych měla začít? No, já myslím, že první je si ujasnit, co od toho ten člověk chce. Tam jsou dvě základní věci, produkce a funkce. Jestli má být estetická výsadba, jestli má být nějaká protierozní, větrná, nějaká třeba včelí pastva, anebo jestli tam je nějaký produkt, který z toho ten člověk, ovoce, dřevo chce produkovat. Jo? To by si měl ujasnit. Měl by si ujasnit třeba v případě toho výmlatkového pásu a energetické štěpky, jestli je to samozásobení, anebo jestli to chce někam prodávat. Protože dopravní vzdálenost už hraje velkou roli v ekonomice, tak aby měl jistý, že tam prostě ten odběratel, když on založí velkou plantáž, byl dostatečně dlouhou dobu, aby to nebyl někdo, kdo se prostě za 2 roky mu řekne, od tebe štěpku nechci, tady mávat někdo levnější. Prostě aby to člověk měl ten záměr dobře promyšlený. Jo, druhý krok je potom, když si vybere teda ten pozemek, aby ten pozemek si zhodnotil z hlediska stanovištních podmínek pro rychle rostoucí dřeviny. Tam spíše samozřejmě mají rády vodou dobře zásobené pozemky, svahy nebývají třeba úplně vždycky jednoduchý z tohoto hlediska, ten vodní režim se mění v průběhu roku. Může se třeba poradit s námi, anebo jen taková zajímavost, my bychom měli udělat takový online nástroj pro výběr dřevin, kde by právě zadáním takových podmínek, jako je prostě to suché stanoviště, by se mu ty dřeviny měly trošku profiltrovat a ukázat, které ty dřeviny jsou vhodné. Takže prostě vybrat podle stanovištních podmínek, bonitace nebo něčem takovém, i místních zkušeností vhodná stanoviště a potom po ty stanoviště jich vybrat ty vhodné dřeviny. Jo? Když to řeknu, když to budou nějaký neutrální, průměrný pozemky, tak asi ten výběr bude jednodušší, tam bude větší sortiment. Když to budou suchý stanoviště, tak je těch dřevin daleko méně. No a u těch rychle rostoucích dřevin, tam prostě kdyby to bylo něco výsušného na jižním svahu, tak spíš než na produkci to tam brát na tu funkci. Jo, oni vyrostou, ale neudělají tu produkci. Ten výnos nebude takový, aby třeba, já nevím, když si ten člověk spočte třeba, že potřebuje 5 kubíků, 10, 20 kubíků dřeva ročně, tak by mu to třeba mohlo dávat polovinu. Tak jenom, aby s tím počítal, že to už je potom, už je takový jako hlubší zamýšlení, ale tak jenom bych to zopakoval, ujasnit, co člověk má za záměr a podle toho vybrat ten design, stanoviště a podle něho vybrat dřeviny, a nebo obráceně, když mít dřeviny, zkontrolovat, jestli se mu na to stanoviště hodí. A teď teda nebudeme mluvit o tom, jak je důležitá kvalita sadby, jak je důležitý to pořádně vysadit a neopustit to, když to člověk vysadí, nejméně rok, 2 se o tom potom starat. O tom nemluvím, předpokládám, že to budeš mít nějaký speciální dotazy na to, nebo jestli nějaký odborníky, který budou, ale tohle to jsou asi věci, které v každé příručce, v každé informaci o agrolesnictví je, že prostě kvalitní sadba, dobře připravený jako jamku, doplněná ta jamka o nějakou humusovou hmotu, komposty, ne zase moc, 1:4 třeba komposty a půdu obvykle. Biouhel, taky nepřehánět to s biouhlem. Biouhel to sebe absorbuje hodně živin a vody, tak aby to nebyl jenom biouhel, opravdu jenom menší příměs. Kotvit, aby to vítr nepřevrátil, ochránit to proti zvěři a zálivku a vyžínání. To jsou věci, které asi možná v těch rozhovorech ti budou opakovat ty lidi častěji, ale já jsem myslel u těch rychlostoucích jenom takový to rozhodnutí předtím, než do toho člověk jde, aby se správně rozmyslel jak z hlediska svého záměru, tak případně z hlediska volby těch jednotlivých dřevin. Kdyby někdo potřeboval z těch rychle rostoucích dřevin podrobněji poradit, tak ať se zase obrátí na nás. My máme takovou docela podrobnou rajonizaci i nějaké zkušenosti za ty léta, tak bychom mohli pomoct vybrat třeba už potom odrůdy. Jo? Kdyby chtěl někdo nějaký odrůdy topolů na suší stanoviště nebo vrby na včelí pastvu nebo takovéhle věci, tak to bychom taky mohli poradit. A ty jsi ještě zmínil aplikaci, kterou chystáte? Jo, ta aplikace je v rámci projektu Digitav, který teď běží. Teď si nejsem jistý, jak se to přesně bude jmenovat, ale myslím, že v angličtině se to jmenuje Agroforestry Advice, porada agrolesnickými stromy.
A už myslím, že teď to vlastně běží v nějakém testovacím režimu mezi žáky různých škol a myslím, že v tomto roce 2025 by to mohlo vyjít ven jako online nástroj, kde by si lidi po zadání nějakých svých parametrů, svých pozemků a záměrů ty dřeviny jim to mohlo vybrat. Dopředu říkám všem, kteří se k tomu v tom roce 2025 dostanou, že je to prostě nějaká nultá verze a že ať se neřídějí tím 100%. Prostě ať ještě potom to zkonzultujou s místníma lidma, s místníma školkařema, jestli teda ten kaštanovník, který nám tady vyšel jako jednička, opravdu tady mám pěstovat, jo? Protože není to jednoduchý udělat takovýhle univerzální nástroj pro velmi rozdílné podmínky České republiky. Je to takový spíš nástřel toho, co... Já myslím, že by to mohlo být spíš inspirací k tomu, že aby člověk nemyslel jenom ve své bublině, že prostě když se u vás pěstují jenom jabloně a hrušky a smrk, tak aby člověk si rozšířil možnosti a že mu to ukáže, že by tam mohly být i jiné dřeviny, které třeba, já nevím, z nějakých důvodů se tam ještě nedostaly, anebo třeba, že s klimatickou změnou nebo s něčím takovým, že by člověk o nich mohl uvažovat. Máš nějaké závěrečné doporučení pro ty, co jim přijde zajímavé si založit agrolesnický systém s rychle rostoucími dřevinami? Tak když se to teda zúžila na ty rychle rostoucí dřeviny, tak v nich určitě se zamyslet nad tím, protože to je relativně rychle, často ty agrolesnické systémy, co zakládáme, můžeme říct, že to zakládáme pro vnuka nebo pro syna. Tam je ten efekt za relativně dlouhou dobu a tady ty rychle rostoucí dřeviny, to už může být prostě do 5-10 let první sklizně, tak se jenom zamyslet opravdu, k čemu to člověk chce. Já ze zkušeností z těch výmladkových plantáží vím, že prostě v tom prvotním nadšení mnoho lidí založilo plantáže a říkalo se, pak se to nějak využije a často vidím to, že vlastně jsou založeny třeba tak, že jsou daleko od těch tepláren a ta dopravní vzdálenost je prostě potom jim nevychází ta ekonomika kvůli tomu. Takže dobře si rozmyslet u těch rychle rostoucích dřevin, proč je chci a myslím, že co se ukázalo jako šikovný pro ty plantážníky naše, bylo, když tam to využití měli pro sebe ty lidi. Jo, kdyby jedním z hlavních odběratelů toho produktu byla ta farma nebo ten člověk sám a takový to spoléhání, že nějaká velká teplárna od vás nebo někdo takový bude brát velké množství štěpky, potom i s dopravníma vzdáleností. Takže jako zkusit to začlenit vlastně do té faremní jako součást. A takovou zajímavost možná na závěr bych řekl, co se povedlo nám, je, že jsme vlastně tady zkusili takzvanou agrovoltaiku, že jsme si přidali do toho agrolesnického systému i fotovoltaické panely a velmi se nám osvědčilo využití těch letních přetoků, kdy vlastně ta fotovoltaika vyrábí ty elektřiny víc, než je potřeba, tak jsme to využili k sušení ty štěpky. Jo, ta štěpka je vlhká, že většinou se netopí tou štěpkou hned, to schne přes rok a topí se tím na druhou sezonu, topnou a vlastně nám se podařilo těma přetokama velmi jednoduchým takovým roštovým sušicím systémem, který jsme si vyrobili jako zahradníci sami, tak jsme to vysušili na úžasné vlhkosti, sušinu a ta štěpka potom je samozřejmě mnohem víc výhřevná, daleko méně v sobě má nějaký plísně, který potom třeba můžou být nepříjemné. Takže vrátil bych se k tomu té inovaci, zkuste sami vymyslet, k čemu byste ty rychle rostoucí dřeviny a jak je nakombinovali s tou farmou anebo s nějakýma moderníma trendama, jako jsou třeba další obnovitelné zdroje nebo nějaký nový produkty, biouhel a tak dále. I lidi, co vyrábí biouhel, nám říkali, že rozměry vlastně těch tenkých kmenů jsou ideální pro výrobu toho biouhla. Jo, já nemůžu všechno vymyslet sám, co mě napadá, ale nechal bych právě ty nápady na ty ostatní zemědělce, určitě vymyslí něco zajímavého, na co my budeme potom koukat s otevřenou pusou, až se k ním přijdeme podívat. Ale určitě si dal spoustu zajímavých a inspirativních nápadů všem. Tak díky moc. Taky a díky, že jsi dorazila až do Průhonic.